Já myslím, že to je tak dobře zavedená firma a tak bezvadně fungující formát, tato show, že bych byl hloupý, kdybych si hrál na nějaký výmluvy a hledal způsob, jak se sem nedostat. Já jsem moc rád a jsem opravdu upřímně potěšený, že tady na tom sofa můžu sedět, takže se z toho upřímně raduji. Mám i nemám, ale jsem člověk hovorný, otevřený, bez studu, hanby a bázně, takže já jsem ochotný a připravený odpovídat na všelicost. Tak v tom se ničemu meze nekladu a vím, že Jan Kraus je dostatečně kreativní na to, aby jsme se pobavili a třeba i diváci. Trošku jste mě zaskočil, ale přece jenom už nějaký pátek to vysílá a vím, že v každém podobném formátu, já jsem se v jednom takovém vyskytoval 3 roky, dochází k těm ponorkám. Asi bych se ho zeptal na to, jestli se musí aspoň občas znovu nutit do toho, že se do práce těší, když to tak někdy zavání tím, že už to člověk dělá tolik let, ale tak, jak sleduju výsledky jeho práce, myslím si, že se těší, tak jako se na něj těší jeho věrní diváci. Skvěle, já jsem teď na asi 10 minut usnul v šatně a když pro mě přišli, tak jsem nevěděl, kde jsem, jak jsem tady v té Arše po letech. Mimochodem, já jsem tady začínal jako 17-letý student tady v této budově, ještě v době, kdy to bylo divadlo E.F. Buriana se soudruhem Větrovcem, jsem tady hrál současnou sovětskou hru. Možná i na to se dostaneme.